prasátko Pepa. Tohle je můj bratříček Tom. A moje maminka. A tohle můj tatínek. Urania uvádí prasátko Pepa. Malování. Pepa a Tom dnes malují. Potřebujeme na stůl položit nějaké staré noviny. Ano. Tatínek si čte noviny. Moje noviny dostanete teprve, až si je dočtu, děti. Dobře. Hurá! A teď můžeme začít malovat. Truhlíku, co to děláš, velké děti nedávají ruce do barev? Tom miluje malování vlastníma rukama. Pepa miluje malování vlastníma rukama. Paráda. Mohla bys mi dát bramboru, maminko? Ale ještě nejsou uvařené, tatínku. Co pak ty máš hlad, tati? Ne, já je nebudu jíst. Koukni. Co to tatínek dělá? Jú. A kdo mi teď řekne, co je tohle? Kytička! Mazaný taťka! Miloval jsem malování, když jsem byl selátko. Kde jsou moje staré věci na malování? Tati, proč máš na hlavě tu vtipnou čapku? Tohle je můj baret. Naladí mě do malovací nálady. Tak, co bych měl namalovat? Skvělá volba, Tome. Namaluju tuhle starou třešeň. Co je to? To je malířský stojan, Pepo. Podrží moje plátno. Co pak je plátno? Je to něco jako papír pro velmi mimořádné obrázky. Tohle je pasta na zuby? Hoho, ne, Pepo. Tohle to jsou barvy pro pokročilé umělce. Tak, jakou barvou začneme? Červenou. Proč tu, Pepo? Protože červená je má oblíbená. Ale nejdříve potřebujeme namalovat nebe. Podívej, která je to barva? Samozřejmě modrá. Velmi správně. Tak začneme modrou. A teď ta třešeň. Potřebujeme zelenou na listy. Ale tam žádná zelená není. Nevadí. Když smícháme modrou se žlutou, dostaneme zelenou. Smícháním modré a žluté vznikne zelené. Jú. To jsou ale krásné zelené listy. A teď nějakou trávu. A co větve, tati? Hnědou barvu tady taky nemáme. Hnědou si uděláme. Smícháme zelenou a červenou. Smícháním zelené a červené dostaneme hnědou. Tatínek maluje kmen a větve. Páni! Tati, můžu nakreslit třešně? Ano, Pepo. Dej prst do barvy a otiskni ho na plátno. Jedna, druhá, třetí. Výborně. Teď je řada na Tomovi. Ty jsi ale vynikající malíř, Tome. Tak, obrázek je hotový. Hurá! O, to jsou kachny. Dobrý den, paní Kachno. Malujeme obrázek. Kachny běhají tatínkovi přes barvy. Hůž, zlobivé kachny. Hůž, kachny, tak hůž. Jděte pryč od obrázku. Ach ne, kachny udělali otisky nožiček přes celý obrázek. Ach jo. Co to bylo za hluk? Mami, kachny nám zašpinili náš obrázek. Podívám se na to. Kachny dělají na zahradě otisky nožiček stejně jako na obrázku. Tatínkův obrázek není zašpiněný, Pepo, je dokonalý. Hurá! O, ano, vždyť já jsem v malování znalec, maminko. A ty kachny taky. Prásátko. Pro Urania SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011.